který vypadá nějak takhle. Takový čtverec. Vypadá to, jak kdyby v tom nic vůbec jako nebylo. Když možná tady jde vidět trošku jenom nějaký hrbo, ale jinak to vypadá jak prázdný karton. Když jsem to jako brala to z toho šuplíku, nebo co to bylo, tak to vůbec se vypadá, když tam někdo hodil karton, nějaký odpadek. Tak já to jdu asi teda jako rozbalit, když to vůbec nějak půjde, rozpálit. No a radši budu střílet na druhé straně, protože tady je ta kniha někde, tak abych ji náhodou neprostřihla vejpů. To by se blbě četlo. A vyplňovalo. Moje malé nůžky na tohle asi nejsou stavěné. Tak tady bych se mohla do toho... Já se do toho nemůžu dostat. Tak teď to tady rozvaluju asi 10 minut a teď jsem zjistila, že je tady odtrhávací nevím co a za to se to má strhnout dolů. Takže já se tady s tím úplně peru, vlastně dá se říct. A právě řeču, že prostě jenom stačí zatáhnout za nějaký kus kartonu. Mě myslím, že to je jenom nějaký otvorek, aby to mohlo dýchat, ale asi ne. Červený proužek. Takže tady slepený. O, katalog. První, co jsem našla. Katalog. Co to tady máme? Tady to nečtu, tak tyhle knížky. Objednávací lístek. Faktura. Konečně. Tam ještě něco? Třeba bonus? Bonus tam nedali. Škoda. Takže, knížka vypadá takto. Má se takhle ohýbací rohy, nejde to ta z pevný desek. Vypadá hezky. To vlastně má být od Denise, to je taky youtuber, to nevím, kdo ho zná, ale někteří by ho znát to teda mohli. Vlastně to je Draw My Life, což je nakreslil si svůj život a vlastně není to o tom videu, ale o tom jako, že tam vlastně radí, jak to natočit snad a jsou tam takový doplňovačky, že třeba tady je nakreslí vlajku země, kde bys jednou chtěla žít a tady má také máte rameček a tady do toho to máte nakreslit, kde byste chtěli žít, takže příklad třeba USA a také tam něco nakreslíte tu vlajku nebo já nevím. Nic lepšího nezapadá. Musí různý doplňovačky a tady hnedka na začátku je o mně a tady máte jmenuji se a tak jako by ty údaje a to si vyplníte. A tady vzadu je to vlastně napsaný, o čem to je. To je vlastně jako, že všichni ti vlogeři už popsali svůj život. Vlastně jako by to ve videu, to Draw My Life, jak kreslíte. Tady to je vlastně jako ta ukázka, že takhle tam má ty panáčky, jako že to kreslil. Na to video se rozhodně podívejte, to je hezký video. Ta knížka je hezká. O, tady bude někde i iPhone. No, tady je takhle YouTube. A někde byl iPhone. To je to nejdůležitější, co hledám. iPhone. Tady se učí i zeměpis. Tak, tady ta knížka vás naučí i zeměpis. Zemák. Tady mi nejde, to bych se mohla naučit. Potom tady někde by měl být ten phone. Asi jsem slepá, ale já jsem tam toho phone viděla. Tady je phone. iPhone.
nakresli svůj vysněný Instagramový profil. Tak to, abych začala přemýšlet. Nakresli svůj pokoj z ptačí perspektivy. No. Velký obdélník, to bude jednoduchý. Takhle to tam prostě vypadá, takhle různý doplňovačky. Vždycky na každý stránce něco napsáno a udělat. Prostě kniha aktivit. Tak. Už se těším, až ji budu doplňovat. Jo, tady je vlastně někde ten úvod. Je takhle vypadá ta podní strana. Jo, tady. Tady to úvod. Je tu knížku, vám tak rozhodně doporučuju, protože když se někdy nudíte, jako třeba já, tak vás jako určitě zabaví třeba na cesty, já nevím, do auta, vlaku, když cestujete třeba někam daleko, tak máte aspoň co dělat, že prostě si to vezmete sebou, takovou hubenou knížku. No, takže jsem teda zjistila, že jak tady jakoby nenapsal to Draw My Life, tak vlastně tak vlastně, tady mi to. Že tady i píše, že si vlastně máte jakoby zapřemýšlet do své minulosti, no jak to mám říct. To je ani na ukazníku, kde to má strany. No, je to hubený, takže to má tak 100 něco stránek. Při dopravě mi to trošku tady nějak jako poničili, tady takový je hrbol. To chce reklamaci. No, čekala jsem na to asi týden a půl, nebo tak nějak. No, asi týden a půl. A jako reklamovat to nebudu. Rozbitý to není, to je hlavní. A dokud z toho nepadají stránky, tak je to ještě lepší. Knížku vám rozhodně doporučuju. Je to prostě zábavná knížka a teda nevím, jestli je zábavná, ale asi jo. Myslím si, že bude zábavná. No, takže rozhodně si ji koupte, stojí tak od 150 do 200 korun, tak nějak. My jsme ji koupili nějak za 170 něco i s poštovným, nebo tak nějak. Cca. No vlastně, jako je to trošku dražší, ale třeba ta knížka toho Gogu. Prostě víte, koho myslím. Tak ta stojí asi tak, my jsme koukali v knihkupectví a to stalo tak 250 nebo skoro 300, takže celkem drahá knížka. A ještě tam se snad nic nedoplňovalo, takže podle mě tady ta lepší. Takže tak to vypadá, kdybyste ještě chtěli vědět. V knihkupectví ji vlastně najdete teda úplně všechno. Takže to by bylo teda z dnešního videa všechno. Doporučuji vám tu knížku. A pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a ahoj.